No přátelé, jak vidíte, na pódiu po přestávce došlo ke slibované změně. No a tak ještě než prozradím, jakou skladbu jste slyšeli a která vás čeká, rád bych představil Dechový orchestr Mladých Roudnice nad Labem, jehož dirigentem je Jaroslav Nosek. Ta skladba, kterou jste nyní slyšeli, a úvod druhé poloviny, byla poměrně zvláštní, ale jistě zajímavá a zábavná. Autor Harold Walters ji nazval Instant Concert a podařilo se mu velice vtipně do času necelých 3,5 minut, doslova vměstnat na 30 velice známých melodií nejrůznějších žánrů. Nepočítal jsem to, vyčetl jsem to na těch internetech, tak doufám, že to je pravda. No a ta skladba následující, kterou slyšíte, tak tu napsal frontman kapely Queen Freddie Mercury. Je to jeden z největších hitů této skupiny a jmenuje se We Are the Champions. Hraje Dechový orchestr Mladých Roudnice nad Labem. Dirigovat přichází Jaroslav Nosek. Hezký poslech. a stoupá, sakra klesají. Následující skladbu New Baroque Suite napsal holandský skladatel Ted Higgins v roce 1970. Skladba má celkem 3 kontrastní věty. My si poslechneme jednu z nich, a to právě tu poslední, třetí, což je melodie ve stylu fugy. Tak tedy Ted Higgins a jeho třetí věta New Baroque Suite. Hezký poslech. Nyní si, přátelé, poslechneme 2 melodie z pera skladatele Patricka Doyla. Skladatele a také herce z Velké Británie, který napsal hudbu ke spoustě slavných filmů. Jasným důkazem budou následující skladby, které zazněly sérii sfilmovaných kouzelnických knih autorky pisovatelky Joan Rowlingové. Vy už jistě tušíte, že se jedná o sérii příběhů o Harry Potterovi. A díl, ze kterého uslyšíme melodie Harry Potter v Bradavicích, se jmenuje Harry Potter a ohnivý pohár. To tak hezký poslech. Následující píseň složil Jean Renard a slova k ní napsal Karl Sigman. Mám teď na mysli verzi originální americkou, kterou pod názvem Losing You naspívala například, mimo jiné samozřejmě, americká zpěvačka Brenda Lee. My si teď poslechneme českou verzi, kterou v roce 1965 krásně naspívala Marta Kupišová. Textem ji opatřil Jiří Štaidl a Rostislav Černý. Pokud ještě netušíte, o jakou píseň se jedná, rád prozradím. Je to samozřejmě Loudá se půlměsíc. Důležité je zmínit, že solo na trumpetu zahraje Hugo Pohořalý a zaspívat nám ji přijde členka orchestru, to Hugo Pohořalý je taky samozřejmě, Eva Jirků. Tak Loudá se půlměsíc. Děkuji za hlavní Eva Jirků. Je tady překážka. Tak. Přátelé, jistě máte rádi pohádky, kdyby měl na úcty naše české, poetické, hezké. No a my si jednu takovou teď připomeneme. Uslyšíme totiž Vítězný pochod z pohádky Princ Bajaja od Boženy Němcové, která zazněla v překrásné loutkové verzi Jiřího Trnky. Ten tuto pohádku natočil už v roce 1950. No a právě hudbu k ní složil Václav Trojan. Tak tedy Vítězný pochod z pohádky Princ Bajaja. Přátelé, když už jsem alespoň v krátkosti představil Dechový orchestr Pravenka Praha, asi by se slušelo alespoň trošku nějaké základní věci říci o Dechovém orchestru mladých. Jsem si plně vědom, že tady na domácí půdě u většiny z vás to bude v podstatě nošení dříví do lesa, nicméně myslím, že si to můžeme dovolit. Orchestr byl založen v roce 1976 při tehdejší lidové škole umění tady v Roudnici nad Labem. Zakladatelem orchestru byl Rudolf Lajsik, pozdější ředitel lidové školy umění. Bohužel už není mezi námi, tak bych rád této příležitosti využil k tomu, abych na něj vzpomněl. Vedl orchestr celých 35 let. No, aby potom v roce 2011 předal orchestr nynějšímu řediteli základní umělecké školy doktoru Ondřeji Šedivému. No a ten potom pomyslný štafetový kolík v podobě taktovky předal v roce 2019 učiteli na trumpetu, současnému dirigentovi Jaroslavu Noskovi, který je také kapelníkem zdejšího tanečního orchestru. No a na závěr snad, že orchestr čítá cca 70 členů, jak vidíte, sedí jich tady na podiu nepočítaně. Tak já myslím, že jim můžeme, tak jako v první polovině, i těmto muzikantům popřát spoustu úspěchů do příštích hudebních let. Taky tu mám potlesk, vy mi se koukáte. No, teď si dáme, přátelé, slovenský tanec. Jehož autorem je Karol Pádivý. Přátelé, nyní uslyšíme Palčík, který napsal francouzský dirigent a skladatel Paul Mariaf. Prosím vás, pokud tady mluví francouzsky, tak se omlouvám, zacpějte si uši. V originále se skladba jmenuje La Première Étoile, což je v překladu první hvězda. Naspívala ji francouzská šanzonierka Neveu Bediou. Českým textem ji v roce 1971 opatřila Ružena Sipěnová a pod názvem Až rozkvetou lípy, to je mnohem hezčí název, to se mi tak krásně vyslovuje, ji naspívala zpěvačka Jarmila Veselá. No, dnes samozřejmě nám ji zaspívá někdo jiný, vy jistě tušíte asi kdo, takže píseň Až rozkvetou lípy nám přijde zaspívat Eva Jirků. Protože to jste ještě neviděli. Chvilka napětí. Schválně někdo přijde. Můžu? Abyste mě pak nepřerušili. Teď je to naštěstí opravdu krátký, takže... Autory následující písně jsou anglický zpěvák, kytarista a producent Albert Hammond a textař John Bettis. Píseň vznikla pro letní olympijské hry v roce 1988, konané v jihokorejském Soulu. Naspívala ji tehdy dnes již zesnulá zpěvačka Whitney Houston a nese název, že si nedomýšlím, nese název One moment in time, tedy okamžik v čase. My si ji poslechneme pro dnešek v úpravě pro Dechový orchestr v instrumentální verzi a solo na trubku zahraje Petr Duchoslav. Hugo Pohořalý. Já mu tam koukala, jo, a stejně rozkazil. Já jedu podle not, který jsem dostal. Tady mám. Eva Jirků. Takže opět Hugo Pohořalý, je to správně, říkám to správně, tak se omlouvám. A můžeme si poslechnout píseň One moment in time. abyste, teď už jsme tady viděli, kdy zpěvačka odešla, čekali jsme na ní, tak já to teď Hugovi hodím. Na mě, aby to nechyt někdo jiný. No, přátelé, nedá se bohužel vůbec nic dělat, ale máme před sebou poslední skladbu dnešního večera, i když poslední napsanou v programu, že víme, známe. No ale i tak, prostě nedá se jinak, musím se s kapelou, s muzikanty i s vámi rozloučit. Poděkovat jim za krásnou atmosféru a to všem muzikantům, kteří dnes večer vystoupili, oběma orchestrům i oběma dirigentům. Poděkovat jim za neúnavnou práci, kterou odvádějí a za skvělé výkony. Tak ještě jednou potlesk pro oba orchestry. Abych nezapomněl, tak na rozloučenou samozřejmě tu skladbu. Orchestr zahraje krásnou hudbu z filmové série Star Wars, čili Hvězdné války. Autorem těchto melodií je slavný americký hudební skladatel hudby John Williams. No, tak přátelé, mějte se i vy krásně, díky i vám, že jste přišli. Od mikrofonu se s vámi loučí Lukáš Mach. Doražte v pořádku domů, vzadu je okno a už se tam blízká. Doufám, že na lepší časy, nicméně na skle je vidět voda, takže i pršíte, buďte na sebe opatrní. A z pódia se s vámi loučí Dechový orchestr Mladých Roudnice nad Labem a od taktovky Jaroslav Nosek. Hezký večer! vám za krásnou atmosféru a myslím, že si zasloužíte ještě jednu slavu. Pěkný to bylo. Jsme hráli pěkně taky a Roudničáci jsou taky dobrý.